Vlastnosti a nějaké zajímavé vzorce na cyklometrické funkce já dám do výpisku, takže se můžete podívat. Tam budou napsány jak popsány grafy a jejich vlastnosti, tak tam popíšu i nějaké zajímavé vzorce. Rozhodl jsem se, že video na to dělat nebudu, takže to nechám jenom tak, že to nám do výpisku můžete si to vytisknout, můžete si to pročíst. Kdo bude mít zájem. Kdybyste náhodou chtěli na to udělat video, tak si dejte požadavek a, a já to klidně dotočím, ale myslím si, že asi nebude v tuhle chvíli tolik zájemců, takže to zatím nechám tak, že tohle je jenom upozornění na to, že všechno, jak vlastnosti, tak i vzorce najdete ve výpisku. U výpisku tak si to můžete stáhnout a pokud byste chtěli video, dejte požadavek a já bych to někdy dotočil. Takže jenom takhle ve zkratce, jenom takhle v rychlosti, tohle je, tohle je video na vlastnosti a vzorce. Sice si tady na tabuli nic nenapíšeme ani neřekneme, ale ve výpiskách najdete všechno. Kdybyste chtěli, dejte požadavek.